Nazdar, psychopati. Ano. Kde je domov můj? Hrádek, samozřejmě. Nicméně jedeme si zaplavat, zabijat a tak dále. A morning 4.30 wake up, harvest position, doplňko z nutrition chopu a posléze se půjdeme podívat, zda se vrátil Libor Seček a nebo ne. Takže pokud to chceš vědět, stále a neustále sleduj Zmrzlina. Dallas! Ano, ročinku, správně. Vezmu si batínky od Barona, kde se mě nerozvazují, tkaníčkos. A jdeme běhat. Potom si dám ještě Los Palandos. Úplně v noci, protože už je 8.37. Das. Ano, ročinku. Opravdu, je to tady nice. Sleduj to. Doufám, že teď chápete, kdo to ještě neviděl, proč jsem se sem tak těšil. Sleduj to. Ano, ročinku. Nice peoplesové. Very nice. Kdopak se nám to směje? Takže my jdeme běhati. Relax. Čistá hlavos. Samozřejmě dutá. Takže ji mám i tak čistou a vrátím se back. Já mám si sluneční plavecké brýle. Ještě tady vám to musím ukázat. Dám si plavandos, třeba, nevím, 30 minut. To malinko jakoby i vymrznu, lito. A tím pádem se pak zabalím, vezmu si kulíšek, dám si proteinos, vezmu si nutrition shopu, mám tam ještě tvaroh, mám tam tuňák a bude mi free, hej. Pak si zavolám samozřejmě my wife v Šášovce. No a morning všichni víme, možná vám natočím východos. Káves prostě. Ano, pivo své. Jsem psycho, už jsem na palicos. Přiznám se, to bych se nepřiznal. Ale nemůžu si pomoct. Ježiši. Počkej, já musím natočit východos. Vidíš toho západos? Momentos. Kde uvidíme nejlépe? Počkat. Počkej, jo, tak to si dáme dneska asi na závěros. Odsuda. Hele. Vidíš ten západos? Ano, ročinku. Je to nice. Nice water. Takže píplosové, samozřejmě, sledujte nás. Nemůžu si pomoci, abych vám toto nenatočil. Das. A pomalu poběžíme back. Tak ještě závěros uprostřed. Rybář na loďce. Co si o tom myslíš, ročinku? Ano, správně. Das. Tak. Ročinka se unavil. Máme 9:45. Ano, ročinku, nicméně já unavený nejsem. Jo, ne, já nejsem unavený. A já si ještě dám BCAčka. Ročinka mě počká, lito. BCAčka. Samozřejmě víme, z jakého shopu. No a půjdu si zaplavati.
Počkej, myslíš, že ji ukážu? Hele. Od Vaškose. Tak. Potom si dám prostě proteínu, mám tady tvarohu, stuňáku, co jsem říkal. A budeme si trošičku little free odpočívat s ročinkem, pak ještě půjdeme na noční procházku a půjdeme na to. Ročinku. Dej si takzvanou los kostičkos a já jsem tady v cuku a letu. I'll be back. Ano. Proteinos, kulíšek, ročinek. No a morning Dallas. A máme tady ještě noční zprávy. Za prvé, je to teda na fanpage, že byl Libros dnes u Albertu, což víme, to je logician, ale nevíme, kde je teď. Yes, of course. A další, to je teda od Verči. Včera byl Punky kolem 20. hodiny s kuřetem v Globusu. Oba byli značně pod vlivem. To znamená, že to bylo včera. A včera vlastně Punky byl i u Librosa. Jestli se nepletu. Kolik máme stupňů? Hmm, 16. Takže piposové, zřejmě to je úplně teď vše. Víme morný káves, viandos a pak tedy my půjdeme zjistit, kde je Liborosiček. O! Tak piposové, toto vám ještě musím natočit. Morning Dallas. Spal jsem asi kolik? Tak 4,5 hodiny a jsem přespalej. A již nemůžu dospat. Když slyším toto mi. To je paráda. Takže si jdu udělat káves. Takže si dám C-čko, asi fatála. Máš jako možný opár. Nice. Takže mi jedeme klasický tos. Půjdu si dát zhruba hodinku běhos. Potom to už bude otevřený koufič. Stavím se little nákupos pro my wife a šášulku. Přitom zřejmě koupím nějakou pochutinost. A stavím se za Librosičkem A, kdo se vrátil, nebo nevrátil. S
Sleduj to. No a uvidíme, zda dneska bude pršetí nebo nebude, podle toho udělám i planose. Je prostě pecka, hele. Taková ta pára. Vypadá to tedy mi aktuálně zamračeno. Leho. Tyto své tole jsou jediný závěrosy, které si pouštím ve vyvosákách. A vlastně vy všichni si pouštíte jenom herce. To je prostě paráda. A já jdu klasicky na to. Zaběháno, zaplaváno, aktuálně 6:30, jedeme Kaufič. A sleduji klasický dres. Žádná záchranka, policie, hasiči, takže to jsou vynikající zprávy. Nicméně uvidíme tedy my, zda se již Liberostřik a vrátil back, nebo ne. Aktuálně za 10:07, to znamená, že pokud by byl umístěný na záchytkost někdy od polko, tak už musí být back. Jak vlastně naposled spala Monča se Stenhamem v karavánku. No a před karavánkem byly hozeny ty kalhoty od My Wife. 3/4, které myslel jsem si, že vydrží déle než 2 dny. To je vynikající. To já už ani nevím, co k tomu říct, jakože. To je minimálně zvláštní. Vzal jsem tedy mi vajnosáky, pečivo, sýr a 2x salámus. Takže mám tady ještě samozřejmě pro šášulku My Wife, pročinka, andročinku. Andročinku, máš tam kuřát. Ano, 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 výborně. Jsem olejízl, takže přijedu, hnedka uvařím. Dám ho pod Májovi, který teda ještě zatím není v baráčku, ale víme o tom výhledově, se tam přemístí. A potom si hodím trenalo, fitko. No a všechno uvidím takzvaně operativně. To znamená, je možné, lidé, není to úplně vyloučeno, že My Wife a Šášulka mě opět třeba večer, nebo k večeru, pustí s ročníkem na hrádkos a já si prostě udělám opět svoji takzvaně svoji happy činnost. Tak co, budou ještě haňkat, to pokládám, že jo? A jestli se teda Liberostřik a nevrátí ani třeba večer. Dobrý den, pane Hlemíšť. Proč tady lezete? Tady chodí herci, kteří dupou jako sloni. A určitě nekoukají, kam šlapou. Maximálně hážou miny. Jo. Jak to vypadá dneska, že to asi úplně nebude na deščos. Nicméně stále komu tu Itálii. Jsem takový nerozhodnutý. Pokud tedy mi bych tam jel, tak závody jsou 9. a důchodeček je 8. To znamená, že Liberostřiček A by musel jít sám pro důchodost, jelikož já bych tam měl asi třeba už 7. Přes den bych tam, nebo k večeru, abych tam byl v 8 ráno, nebo možná i 6, nevím. Všechno ještě vymýšlím. Je to odvislé od vícero věcí. Samozřejmě first je My Wife a Šášulka, takže uvidíme, co tedy mi je. Jestli by si šel Liberostřik A sám pro důchodu a byl v trapu týden, tak přijedu a už nemá ani jednu československou korunu.
Dobré ránko. Já jdu z Hrádku, jsem snídaní. Teď o tobě mluvil. Jsem snídaní. Libor se vrátil? Ne. Fakt se nevrátil. Už je? Nevím, já myslím, že tady bude. No, určitě? Není tady. Fakt 100%? Kdy jste se byli dívat? Kdy jste se byli dívat? Proč jsi spala? Jo, že jestli přijde, jo? Není, tak já se stavím, hele, on dneska má se stavit ještě v... Včera jsme s ním mluvili ve 2 hodiny ráno. No. Či nešel do Hodonina, u Alberta. No, to já vím, to mě se fanouškové, no, že by u Alberta. Či nešel do Hodonina, víš? Je to taky možný? Já jsem si to myslím, lebo by si utratil. A měl nějaký prachy na vlak? Tak by jsem neměl, tak si by jsem roval, ne? Že možná je do Hodonina. To je trošku drále grace do Hodonina, ne? No jo, no. Ale... A že možná viděl ty zprávy, ne? Kvůli tomu? Já nevím, Aleši. Tomu tornádu? Tam to bylo všude? Já nevím. No, my jsme to poslouchali teďka v rádiu, tak jo. Je to možný, viď? No to baráky zničilo, že jo? Je to nějaký... možný, je, no, ale je to možný, tam jel. A on něco říkal o tom, že by tam jel? Že... Počkej, on to mluvil, že tam půjde. No tak to je možný, tam jel. No, povídal, to už by bylo zpátky z záchytky. No, to jo. Kdyby ho cvakli třeba odpoledne, tak už by tady byl, ne? Třeba ve 3, ve 4 by ho cvakli, tak už by tady byl dávno. No, mě ráno pouští ve 8, 9. No, tak teď je kolik, teď je 7. No, ale... Napíšu papíry a tyhle ty věci, viď? No nevím, ale já se tady možná stavím, ale má přijet dneska ještě Dášenka. Uvidím, jestli to všechno stihnu. Ta Dáša, víš, jak ti nadávala kvůli noze. Kolem 1 hodiny by měla přijet, takže uvidíme. No, že bys přijela, uvidíme, no. Uvidíme, jestli já se si ještě otočím s ní. A nebo bych se stavil, jestli by mě žena pustí večer před Hrádkem. Jestli se tady prostě říká vrátí nebo ne. Co? Vy jste jen takhle ve dvou? Jo, šapej jsme tady. Jo, ale takže, koupil jsem rohlíky, sleduj to. Ježiši. Solámy, Mončo Mara, a 2x Vajnos. Takže to je pro tebe, pro Stenhema. Ty jsi Stenhem, jsi podobný herci Stenhemu. Jsi přezdívku Stenhem. A ty jsi Robo? Jo, ty se dám. Já vím, Stenhem. Jo, Jason jste, ne? Jo, ty jsi ty. Jo. Já jsem Čech a ne Jason. Jo, tak jsi Stenhem. Jo, tak jsem Stenhem. Tak Stenhem, já teda jdu. Jsem na Hrádku, víš, běhal jsem, plaval jsem a jdu domů, ještě cvičit. Kde to je na Hrádku? Hrádek? To je tady směs za Globus jako na Hradec. Písák, víš? Ty se Mončí! Monča tam v loni se mnou jezdila skoro každý den. Koupání, chodila se mnou na zmrzku. To je jako... Tam jsme. Když si vezmeš Globus? No, vím. Tak jako by dozadu na Hradec, za Globus. Je na Hradec. No, no. Je to až jako Zapadobicama? No, no. No. A podle to nejde daleko, kolik to může být kiláků? A něco no. Sadu nebo to. A prostě... Víš o tom, že Láďa spí na nadraží Globus? Spal už před 2 dny, no. No. Už zase tam nespí? Spí. Jo. Hm. A on zase říkal fanouškům nějakého potkali, že si bude koupit nějaký stán, nebo spal ve stanu. No, že si tam postaví. Jo, to mi Monča říkala. No. Malý Boros. To bylo... Tady si koup postaví, jde nebo kde? Ne, tam. Má Libor stán. Libor? No. Kde je Libor? Ten kokot. No tady tam. Liboros má stán. Že... Lábus si postaví stan. Tam postaví a má Libor stan. Prosto. Kde je Libor? Jak má Libor stan? Jsem takový zmatený. Ty si postaví. Láďa si postaví. Stan jak má Liboros. Tam na začátku. Jo, jak měl. No. Jo, jak měl. Jo, tady na začátku, že by si postavil. Maruška ho tam nechce vzít. Kam? Já nevím, kde je. Maruška? No. No, učak do ryse, ne? No. Tam ho nechce vzít. No, neexistuje, aby tam chodil žádný lábus. Tam je Maruška, má to jako jediná Maruška a nikdo jiný. To je, byl ten karavan tady vzadu? Ne, tam je ten baráček, víš, ten spalet. No a byl tam ještě taky ten stan. Před 2 rokama, nebo jak byl zapálili. No to už je tak 2 roky. To už, jo. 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 A ten byl Karla. Karla. Aha, jo. Víš Kaj. Jo. To neexistuje, aby tam nějaký, aby tam, ať si jde to, ať si kde stán, nebo ať si lehne sem, ale tam neexistuje, aby někdo vůbec chodil. Ne, tomu Norisovi, tam to je, víš co to je. Ty máš ještě víno takhle celý? To máš fanoušku? Já schovaný. Jo, Monča má vždycky schovaný. Takže já ji znám, já vím. Monča vždycky, to je, ale ty jo. Vím, že on tady byl Rostě. Ne, já tak to schovává. No a když to tady leží, jo.
tak jdeme na záchod, tak je půlka v prdeli. No jo, no jo. Já jsem přišel přes dvě flašky. Tady nic nebude, věř tomu, že Mončo má poschováváno. To je prostě tady rafinovaná, chytrá, viď? Na nic nikdo nepřijde. Je lepší, než není co kouřit. Tak Mončo vždycky vytáhne. Já mám tady krabičku, letím na nádraží pro toho. No, a přijdeš a Mončo kouří. Protože jí na tom schovaný. No, že vždycky. Ta v tom umí chodit, kámo. Protože Jarča, ty, no. nemáš vajgly. No. Ale na nádraží jsem nosil vždycky jenom já. No, máš kilometr tam, kilometr zpátky. A oni jsou mladí, říkám, nechcem zkošte. Kolik je tobě roku? 48. Ty jo, máš na něj. A ty jsi dělal toho, co jsi dělal? Taký ochránku, ale přepadli banku v Praze, v Malčicích. Jo. Tak jsem byl lepku. Tobě? U agrese jsem dělal. Aha. V Malčicích bance, oni ji přepadli, ukradli třeba po milionu. No. Jednu paní postřelili. Ty jo. Na nás kádí tady prostřelit slupčí střevo. No. A mě řekl ten, no to, jaký kusáci z války v Afghánistánu. Uh-huh. Veteráni. Aha. Já jsem si věděl. Oni chytli? Jo, to jsme 25 let. Fakt? To je 3,5 mega. Jej, no takže tam byla ta bouchačka tu paní, že tam to bylo. Makarovi, s tlumičema. No. Protože když mi to takhle mířil mezi oči, já jsem taky pistoli, že jo, musím mu odezdat. Tak Makarovem, no, nevystřelil na mě, lehni si. Já jsem se, jako klasika band, jako americký film, lehnout. No, jako Westernhead, kurýr. A pak jsem se probudil za 4 roky v Hradecké nemocnici, za 4 dny teda. No. A po mně říkali ženský, že byla normálně žlutá louže. Já říkám, jaká žlutá louže, když mi rozbil hlavu. No. Mozkomíšní mas. Mi prorazil lebku. Fa, jo, takhle. No, tak jsem se za 4 dny probudil. To? Malešicí. Jsi se po druhé narodil, dá se říct. V Hradecké ulici, no. Praze to tak většinou bývá. Pak jsem udělal ve Slivárně, na Lansku, jako Choutě Boře, tam na Lansku. Najednou policie, já v monterkách, prostě špinavý, jo. Budete k soudu, tak mi vzali, tady dobrodruh výslechu. No, kvůli tomuhle, jo. No, jako svědka. Jo. A co měli za zbraně? A říkám, tak mají pistole, ale měli tlumiče, protože když tu paní postřele, tak to bylo jenom pst. To jsem slyšel domů. Ty, já jsem byl takový jako zvonění. No tak to máte pravdu. Je to tohle Makarovi. No, slavná vojenská ruská zbraň. Takže to byly naši čeze, ty to já nevím. Ale prostě to byly Makarovi, to vypadalo, že jsem to v životě neviděl ani v časopise. Prostě máte pravdu. To je na Karlák jako svědka. K soudu mezi ně. Já tam byl jediný z té banky. Oni museli všichni, ale nepřišli tam nikdo. Báli se. No. A já tam suverénně, že jsem nevěděl, co se děje. To jsem šel k soudu, bla, všechno. A seděl tam 6 lidí, 6 klapů. A to bylo jako v těch filmech 1, 2, 3, 4, 5, 6. To musí ukázat, víš? Jo. Jako identifikace. No, jasně. Ano, že oni byli... A oni neměli kukly? Oni neměli kukly? Ne. Pak tam přišli. Jo, chápeš to, vyjdou na banky, mají kukly. Normálně. Masky, víš, že nemají. Ne, normálně jako se bavíme, my jako už byl ty teďka tohle. Tak ty jsi tam hlídal, oni přišli, vydali bouchačky. A co, přepadení, že člověk křičet, jo, nebo? Jo, přepadení a nejebat se. A mě řekli samozřejmě lehnout, protože jsem měl pistoli, já jediný, že mám formu. Zemi, takhle. A proč tě hodně ze zadu? Jak jsem ležel, tak bum, a tou pažbou pod pistole mě. Tak žlutá voda. A to ještě předtím už ta paní byla postřelená. Mě řekl lehnout. Já jsem si lehnul, protože já se nechám zastřelit. No to je logický, že? A řekl, ani hnout těm ženským tam. No a paní to česová, cože se děje? Žála pod stůl. A oni tam mají ty čudy. No a on to viděl. No, taky střelil. Jo. Ale on to stíhal, jako by znáš knout? No, ale bylo půl roku ve špitále. Máčka to, no policajti a záchranka přijeli, až oni byli prdeli už, jo. Utekli, no. No, tak je chytli a jak jsem je u toho soudu identifikoval, říkám, kteří to byli, se ptali teda. To říkám, 2 a 6. Tak jsme šli ven, jako všichni teda, nějaký rozhodnutí nebo co. No a přišel nějaký, nevím, jestli to byl policajt nebo co to bylo. Jo, máte pravdu. Zdrání v Afghánistánu, máte štěstí, že žijete. Ty jo. Protože oni jsou zvyklí stříhat prostě po lidech, že jo, normálně jako vojáci. Jako dostali 25 let,
pro profíci, za 3,5 mega. Potom si zjišťoval asi všechno ty. No jenomže pak jsem se dozvěděl asi po půl roce, když jsem byl tady v tom Brodě. Jako jsem jako svědek. Máte štěstí. Oni byli ty banky 3. 6 postřelených. Ty. A říkáte, že oni masakrovali Prahu kvůli prachu. Jo. Nikoho nezastřelili, ale postřelili. Takže prostě vystřelil. A už nešel zabíjet. Ty. Ty máš skoro hrdinu. Stane ho tě ochrání. To si píš, že bych ji ochránil. No to jo. To jsme kamarádi. My se zdáme už dlouho. Hlavně mi na ní záleží. Co jsi zjistil, ale teď nezjistil, kolik dostal. Měl soud, víš, že jsem to nezjistil, kolik dostal. Už byl soud? No, měl soud, je to člověk čas na minulý týden, no. Tady Pardubice. Ahoj, čau. Čus? Čus? Zajímá Rostíka? Kde se jdeš? Čau. Nazdar. Čau. Já ti jdu sám. Ne, jo, Jarčo, Jarčo. Já se pojadím z Hrádku, jestli tady Liboros, on ještě nepřišel. Čau. Liboros ještě nepřišel. Tak kdo nepřišel? Liboros. Proč? Ty není tady, já nevím proč. Jestli nejel do Horní na prej. A nebo jste nebyl. Jestli nejel do Horní na. A čo mu jebalo už včera? Asi jo, odešel. On říkal, že prej bude do Horní na, jestli nejel do Horní na. Možná nejšel, a čo? No. Kájo, pojď do piči. On tak jde, Carlos? No. No jo, já jsem byl na Hrádku, víš? Kde má ten baťoch? Jdu z Hrádku. Jo. Máš tady všechno. A? Jako jsi mi to. Co? Carlos jde? Carlosku, kam jdete? Carlosku! Minule jsem tě hledal a ty jsi spal ve stanu. A nemusím tě vzbudit. Měl jsem pro tebe whisky. Co? No jo. Máš úsovku už opravenou, jo, koukám. Jo, jedu z Hrádku. Jedu z Hrádku. Ahoj. Raz, dva, tři. Já taky. Taky? Jo. Já jedu z Hrádku, já jsem teď byl běhat už, jdu ještě cvičit. A stavím se možná v jednu hodinu mají přijde fanouškové, že bych se stavil a uvidím, jestli přijde Liboros. Jestli fakt... Asi v jednu hodinu. Jo. Jestli není fakt nejel do Hrodina, to mi neříkej, že by víš. To my nevíme. Ty máš pekno v čepici, promiň. Výsadkar, ne? Já myslím, že šel, ale co? Šel. Do Hrodina, víš? Ale to si myslím, že když to tak přijede dneska. Myslím, že dneska nepřijede. Ale buď to se stavím v jednu, anebo k večeru. A kdyby tak přijde fanouškové sami, jo? Já si myslím, že to je piče, já si myslím, že tam spal u Marcova, ne? U Marcelou Zubka by nespal. Ne? Tam nemůže spát, tam má zákaz. Tam nebude, tam už je Marcel a nikdo jiný. No viděl, jak ani Láďa, ten Lábus, tam nikdo neexistuje, že by byl? Jak tam jdem, tak já zakrčím před branou kapelu. No, tam jo, to si chválím, tam nikdo nebude. Co? Že on by tam ani nešel. Ne, to on by ho tam ani nevzal. Tam je zamčí, no a to nemůže. Jestli fakt nejel do toho, no? Do Hrodina. To už tam měl kolikrát. Dělí, no. Je to možný. No, dobrý. Jak dobrý? Jak se vyskoukala? Na piču. To je Jaruška, Merunka. Na piču, proč? To jsou vožky. Hele, já musím jít. No, dobrý. Jo? Chce se stavit v jednu hodinu. Chceš pít limonádu? Limonádu nemám. No, víno. Vajnos. No, máš tam nějaký, abych... Kdo si, abych měl? Kdo si dojde, tomu dám. No, já jdu. Jo. Tak čau Mončo, čau Stenhem. Já jdu. Jarčo nechce? Půjde s tebou. Ty jsi Vajnos? Nebo já, to je jedno. Je zle, pojď račku. No tak dobře. No, tak čau, je bingos. Jo. Jo, když já jsem byl to, já jsem tam spal, víš. A už jsem byl běhat, plavat, ale, teď půjdu cvičit. Alež, dobře to dupratujem, ne? Perfektní. Ty vole. Ale říkám, stavím se asi to, v jednu nějaký fanouškové. No ne, jestli tady budete, víš, nebo jestli... Budete, víš, tak tady? Jinak já jsem se pak stalo ještě večer, tak se už se nevrátila Janíčka, takže všechno v pohodě. A to vej si tu si takový hodil včera, fakt. No, ty tady dělal, to je jo. Piči už normálně. No jo, teď ona tady zase byla ožilá, jestli nafetovaná, to je... A počíš ma? Co se tady zjevila, no, povídej. Tak budem jenom let. Prostičku. Jde, Karlo? No, jo. Povídej. Tak už jsem na USB. Ukaž si také na USB. To vím, no, to ne, s tou Pavlínou. A já myslím, že tam je právě ta, víš? Pavlínu pustili. Pustili? No a ne. Tu Pavlínu pustili? Pavlínu pustili, fakt. A kdy jsi viděl? Tak ho pustili. Jo. No a ne. Neprej, Klára sedí, tam počul.
No hele, počkej, že by z vás vypustili. CPZ-ka jo, to je víš co. CPZ-ka beru, to je 48 hodin a můžu ano, tě... Ale z vás by tě tak nepustí, kámo. Ale nie z vás by. Oni CPZ-ky? CPZ-ka a ju pustili jedinu, pustili ju. Ju, fakt. No ale bylo v novinách a články, že jsou ve vazbě, víš? 12. se to stalo, kámo, a 12. A že by... To napadlo, hen taká pičovina. No tak ty jsou vyfilovaný a chtějí cigaretu a nikdo jim to nechce dát, tak oni je El Paso. Oni mají ho zmátili, voupili a to je loupéš. To je jedno, že budeš mu jednu cigaretu. Tam jde o skutek. Skutek, ano, to je skutek. Skutek dokonán a adios amigos. Nazar bazar, dobře jim tak. To je. Já jich neutujem. No já vůbec, já jim to přeju. Ty jo. Ty jo. Jaké bude dneska počasí, rostičku? Troška... Co, pěkně, ať je? Ať je trošku pěkně. Ale jedinou koutem, tak to ti pojem pravdu. No. Prostě, co je taborek, tak. Dobrý. Jo, tak to já moc neznám. No, tak to neznám. Moc ho neznám, víš, jo. Jo, ale já ho znám, jako, že jsem to něco viděl. Máš ji aspoň spravenou. Mám ji spravenou. Já ji, víš co, já ji můžu opravovat pořád, do nekonečna. Hele, já jsem tam přinesl nějaký rohlíky, salámy a něco všechno, takže když tak sejry, když tak je, ať vám dá, je tam hodně jo, rohlíků a salámy. Tak to není drůbka. Vždyť jo, že to tam je, víš, jestli to... Tady ten je v pohodě, ne, ten já mu říkám Stenhem, ten robo. V pohodě, viď? Hele, a on dělal mé ochranku a oni ho připadli, to víte, připadli banku nějaký veteráni. Oni ho praštili tady do hlavy, teď mě to vyprávěl. No. On dělal ochranku v Praze, banky. To je dobrý kořen. Ahoj, hrdky. On spí, ne? On spí? No já. On spí? Jo, má to rádi? Ty jo, ten borec. To bude zabiják. A mi se líbí tepe. Jo. Tak, chlapáci, mějte se, zase stavím, jo? Hezký den přeju. Hezký den, Česbus autobus. Taky. Trolejbus, Mercedes. Tobě hezký přeju. Čus. Ty si to číta, Paulina. No ta puťka. Jo, budeme to zjišťovat a dáme si vědět. Jo, já se stavím nějak, jo? Čus, a je to tady? Rostíku, jsi tady bodyguard, hlídej to. Jsi bodyguard, hlídej to. Jsi dobrý. Čus, kámo, čus, jebingos. Jo, vývozové. Jak to bude s tím? Tady prostočkem, je možné, že jel do Hodonína. Jinak já radši byl, že nechtěl ani minus. Nicméně zřejmě tento videosák budou ukončovat. Mě trčí ten plechos. To je veterán, díku. Ukončovati a říkám, uvidím, zda se tady zjevím třeba s Dášinkou nebo k večeru. Prostě tento videosák ukončím a bude další. Protože sám jsem zvědavý, jak to dopadne. A můžu zjistit, že teda Liberoci říká už kolikrát jel do Hodonína, tak takzvaně najednou se sebral, jo, a šel, jel. Samozřejmě buď tam pojede nějaký prachy vysomruje, nebo nevím. A má takový nápad, zřejmě asi slyšel to tornádo, tak ho napadlo, předpokládám tam prostě se podívat, jo. Je to víc než pravděpodobné, víc než pravděpodobné, že je na záchytkos. Takže bylo se, pokud to chcete vidět i tak jako já, tak si musíte pustit neprodleně a jedině další díl, s kterým se to teoreticky, ale nevíme, jestli prakticky dozvíme. Já bych tu dejme. Jdu do tady.